úterý 20. prosince proběhne první ročník společného dne otevřených dveří Vysoké školy ekonomické, který je zaměřen především pro zájemce o bakalářské studium na naší škole. Jak bude celý den probíhat a s kým se návštěvníci mohou setkat? Nejen na tyto otázky se dnes budou ptát tiskové mluvčí naší školy Zuzany Policerové. Dobrý den. Dobrý den. Paní magistro, když se koukneme na webové stránky jednotlivých fakult, tak zjistíme, že každá z nich nebo většina si připravuje svůj vlastní den otevřených dveří. Proč jsme se tedy najednou uchýlili k tomu společnému dni otevřených dveří, čím se bude lišit a jakou přidanou hodnotu přinese? Určitě. Tak já bych zaprvé chtěla uvést na pravou míru, že tady tím společným dnem určitě nechceme zastínit ty jednotlivé dny fakult. Ta myšlenka toho společného dne dokonce vzešla od zástupců fakult. Jde o to, že ten koncept bude trochu jiný. My chceme vlastně školu představit jako celek. De facto jako živý organismus chceme ukázat, že ti studenti vlastně mohou na Vysoké škole ekonomické získat nejenom prvotřídní ekonomické vzdělání, ale že je tady řada i mimoškolských aktivit, kterých se můžou účastnit. Chceme proto představit studentské organizace, pracoviště školy. De facto ti, kteří se také podílí na chodu školy, ale nemají možnost prezentovat se na těch jednotlivých dnech fakult. Ale samozřejmě, že bude i nabízená ukázka těch oborů, to se tomu společnému dní nevyhne, bude tam prezentace nabídky fakult a oborů pro zájemce o studium. Když se koukneme na celý den jako celek, začíná od 9 a končí ve 2. A na programu je třeba prezentace fakult. Jak se ty fakulty budou prezentovat, kdo je tam bude prezentovat a co se tady návštěvníci dozvědí o jednotlivých fakultách? Ta prezentace bude de facto dvojí, jednak na stáncích, ty stánky budou umístěny v atriu rajské budovy. A potom bude probíhat prezentace v jednotlivých učebnách. Ty učebny jsou umístěny v druhém patře na obchozu rajské budovy. Tam bude každou hodinu probíhat taková detailnější prezentace nabídky jednotlivých fakult. Každá fakulta bude mít teda svoji vlastní učebnu pro tento účel vyhrazenou. Dobře, a kdo ty fakulty bude zastupovat tam? Jednak to teda budou vyučující, tedy odborní akademici, jednak to budou samotní studenti těch fakult, protože pro nás je důležité, aby ti zájemci o studium si vlastně mohli popovídat se svými budoucími spolužáky. My víme, že oni jsou jedním z hlavních zdrojů, odkud oni čerpají vlastně informace o tom, jak vlastně vypadá přestup na vysokou školu, jaký je rozdíl ve výuce, jak probíhá hodnocení, jak vypadají zkoušky. Takže my chceme, aby se studenti Vysoké školy ekonomické podíleli na tom společném dní otevřených dveří a už jsme řadu z nich oslovili, nejenom tedy studentské organizace, ale i samotné rozvojové a poradenské centrum oslovilo řadu studentů, se kterými spolupracuje například na seznamovacích kurzech nebo na jiných aktivitách pro začínající studenty, případně pro studenty školy jako takové. Tak rozvojové a poradenské centrum tyto studenty oslovilo s tím, že ti budou teda v průběhu celého dne poskytovat informace, budou přítomní u jednotlivých stánků v prostorách školy a zároveň budou provádět i prohlídky školy. A mají studenti ještě nyní šanci třeba se sami přihlásit k organizaci této události? Já si myslím, že stále není problém. Určitě bych doporučila obrátit se buď na fakultu, pokud chtějí tedy reprezentovat svoji fakultu, případně tedy přímo na rozvojové a poradenské centrum a tam už jim vlastně řeknou, jak se můžou zapojit do chodu toho společného dne otevřených dveří, ale teda nejenom do této akce. Já si myslím, že je super, když se naši studenti podílí na akcích pro své spolužáky, případně pro budoucí spolužáky i v průběhu celého roku. Sama jste řekla, že na celé akci budou přítomny i studentské spolky a organizace. Vyše je známá, že má hodně těch spolků. Přesně tak. Kolik jich tam bude, které tam budou a na základě čeho byly třeba vybrány? Tak my jsme samozřejmě oslovili všechny studentské organizace, protože jsme chtěli ukázat tu širokou škálu mimoškolních aktivit, které Vyše E nabízí. Jak určitě dobře víte, tak nejsou to jenom ty odborné záležitosti, ale je to spousta i kulturních aktivit, film, cestování, případně hudba nebo tanec. Z těch oslovených organizací se nám ozvalo 12 s tím, že by měli tedy zájem podílet se na tom společném dní otevřených dveří. A jestli chcete, já vám samozřejmě můžu vyjmenovat všechny, jestli je to pro vás nějakým způsobem zajímavý. Budou tam tedy diplomaté, JDI, bude tam bankerský klub, klub daňařů, 180 Degrees Consulting Prague, Skok, klub přátelství a učitnictví, AEŽ Praha, Body System, ERIS, Czech Chinese Club, ISEC a studentský klub projektového řízení. Sami návštěvníci si mohou vyzkoušet i přijímačky na nečisto. Jak tyto přijímačky budou probíhat? Jsou, myslím, jest nějaká zkrácená forma v rámci jazyku, jestli si budou moct vyzkoušet i jiný jazyk než jenom angličtinu.
Říkáte správně, že je to zkrácená forma. Běžně jsou tedy nabízeny přijímačky na nečisto zájemcům o studium. Ty kurzy probíhají, respektive ty přijímačky na nečisto probíhají někdy od začátku roku až tedy do těch reálných přijímaček. První přijímačky budou 28. ledna. My na tom dně otevřených dveří chceme ukázat tu zkrácenou verzi, jednak z časových důvodů, jednak proto, aby prostě se toho mohlo zúčastnit co nejvíce studentů, kteří budou přítomni na tom společném dně otevřených dveří. Ty výsledky obdrží hnedka na místě, bude to tedy formou formuláře na počítači. Přijímačky na nečisto si můžou vyzkoušet z matematiky a z anglického jazyka. Bude to probíhat ve dvou učebnách ve staré budově. S tím, že tedy vyplní formulář na počítači, odešlou ke zpracování a hnedka se jim ukáže výsledek, jaké odpovědi měli správně, případně které měli špatně. Zkrácená verze, jak říkáme, proto, aby vlastně se tam vystřídalo co nejvíc těch zájemců. V plánu jsou i soutěže. O jaké soutěže se bude jednat a jaké ceny můžou soutěžící vyhrát? Je to tak, těch soutěží tam pár bude. Některé jsou tady v gesci pracovišť, takže tam bych úplně nezabíhala do detailů, ale jedna soutěž bude spojena právě s exkurzí po škole, s tou prohlídkou, kterou budou provádět, jak už jsem říkala, naši studenti. Bude to vypadat tak, že ti zájemci o studium obdrží formulář, který vyplní po skončení té prohlídky. Budou tam otázky na postřeh, čeho si všimli během té prohlídky, případně i nějaké otázky o škole, aby jsme to teda měli trochu tematicky zabarvené. A ten formulář odevzdají teda tomu svému průvodci. Slosování proběhne ještě ten den a výsledky oznámíme následující den právě na té facebookové stránce Studuj na VŠE. Cenami jsou trička, mikiny VŠE, tak aby prostě ti zájemci o studium už se mohli připravovat na VŠE a aby byli náležitě namotivováni sem tedy přijít a začít tady studovat. Dobře, tak já vám děkuji za rozhovor, přeji, aby se ten co nejvíce vydařil a vy sledujte i nadále náš pořad, pokud chcete být v obraze.